Dobrý den, rádi bychom vám představili rezervační systém internetového portálu pragtrip.cz. Dříve než vám popíšu výhody našeho systému, rád bych vám představil náš portál. Na portálu pragtrip.cz najdou návštěvníci Prahy zajímavé informace o Praze, její historii, památkách. Mohou zde například zarezervovat okružní jízdu po Praze, výlet po České republice, objednat transfer z letiště nebo nádraží, půjčit auto z naší půjčovny nebo objednat květinu pro své blízké nebo se prostě inspirovat našimi tipy. Všechny jmenované služby najdou klienti na jednom místě a tím může být vaše webová stránka. Náš systém byl přeložen do 7 jazyků a tak se v něm hosté budou cítit skutečně jako doma. Náš automatický systém nabízíme zdarma v rámci partnerské spolupráce. Ptáte se ovšem, jaké vám tento systém přinese výhody? Poskytnete vašim klientům užitečné informace o Praze. Klient si také bude moci objednat transfer, okružní jízdu po Praze i České republice, zaplatit koncert vážné hudby nebo objednat květinu do hotelového pokoje, aniž by opustil vaše stránky. Tato služba vás nic nestojí. Získáte tak konkurenční výhodu a nejen to. Když si náš automatický systém nainstalujete na vaše stránky, my vám za to dokonce i zaplatíme. Z každé prodané okružní jízdy, z každého transferu, z každého objednaného automobilu vám dáme provizi. Systém funguje automaticky. Vy pouze jednoduše nainstalujete náš systém na vaše stránky a o všechno se postaráme my. Klient přes náš systém zaplatí buď to platební kartou nebo v hotovosti na místě. My klientovi vyplníme a pošleme voucher. Vyzvedneme klienta v hotelu a provedeme po Praze. V případě dotazů klient kontaktuje nás a my mu vše rádi vysvětlíme. Na konci měsíce vám zašleme soupis všech rezervací a po vystavení faktury vám provizi vyplatíme. Proto v případě, že byste chtěli náš systém využívat i na vašich stránkách, neváhejte nás kontaktovat, protože spoluprací s námi můžete jen získat. Proto přeji příjemný den. pragtrip.cz